Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu vám chci říct něco o našem každodenním já a o tom, že cílem duchovní cesty není se tohoto já zbavit. Povíme si, proč i Buddha potřebuje ego. Pro začátek si načrtněme, jakým vývojem podle Johna Wellwooda prochází naše vědomí na duchovní cestě. Zhruba do 12 let věku, tedy do doby, než v našem kognitivním vývoji dospějeme do takzvaného stádia formálních operací, jsme v naší sebereflexi víceméně závislí na druhých lidech. Díváme se na sebe jakoby jejich očima. Naše vědomí je ve stádiu prereflektivní identifikace. Od puberty se pak ale již rozvíjí naše schopnost samostatné sebereflexe a ta má nejprve konceptuální podobu. Stručně řečeno, přemýšlíme o sobě samých a vytváříme si různé vlastní domněnky o sobě. A tady se vývoj našeho vědomí klidně může zastavit. Pokud se ale začneme věnovat sebepoznávání zážitkovou formou, můžeme se posunout dál. Některé fenomenologicky nebo experienciálně zaměřené psychoterapeutické přístupy například vedou klienty k tomu, aby rozvíjeli vnitřního pozorovatele a přímo pozorovali prožívanou zkušenost. Třeba metoda focusing umožňuje klientům pozorovat vlastní pocity na tělesné úrovni a odhalovat jejich skryté významy. To však není přemýšlení o pocitech, je to fenomenologická reflexe. Ještě dále se ovšem můžeme posunout, pokud začneme rozvíjet všímavost, například prostřednictvím meditace všímavosti a vhledu, vipassana. Už v počátečních stádiích meditace získáváme odstup od obsahu našich myšlenek. Učíme se nereagovat na naše nepříjemné prožitky automaticky odporem a na příjemné prožitky s tím, že bychom na nich ulpívali. Díváme se stále bedlivěji a se zájmem na úplně všechno, co se v našem těle a v naší mysli odehrává v přítomném okamžiku. To je všímavé pozorování. V pokročilém stádiu meditace se pak dostaneme do stavu, v němž se pozorovatel a pozorované jakoby spojí ve věčnosti přítomného okamžiku. Zůstane jen ryzí přítomnost. A konečně zmizí i naše zaměřenost na jakékoliv objekty nebo prožívané fenomény a objeví se vědomí bez jakéhokoliv obsahu. Neduální vědomí, neduální přítomnost. Neduální vědomí bývá někdy popisováno jako uvědomování si čistého pole vědomí, které je za všemi obsahy nebo mimo ně. Bytí v prázdnotě. Vědomí a svět jsou v tomto stavu zakoušeny jako nerozdělené. Není zde žádné oddělené já, jen jeden celek. Jen na okraji zde uveďme, že neduální vědomí je v současné době zkoumáno i neurovědci, kteří zjišťují, co se v takovém stavu děje v našem mozku. Pokud vás to zajímá, mrkněte třeba na tuto studii, publikovanou v roce 2020 týmem Ulfa Wintra. Pro nás je ale důležité, že lidé, kteří prožili podobnou zkušenost v meditaci anebo i v důsledku užití psychedelik, popisují něco, čemu se říká rozpuštění ega. Vypovídají o takové zkušenosti slovy jako prožíval jsem jednotu s vesmírem, cítil jsem se spojený se všemi ostatními živými bytostmi. Mé každodenní problémy a starosti mne nepohlcovaly. A co víc, v důsledku takové zkušenosti se mnohdy následně rozvíjí i déle trvající takzvaná nepřipoutanost k já. Ta se projevuje i v dalším každodenním životě
a je spojovaná s eliminací mnoha duševních potíží a s osobní pohodou. Lidé popisují tuto nepřipoutanost slovy jako: příliš se nezaplétám do myšlenek o sobě samém. Mám stále menší a menší potřebu odpovídat nějaké představě o tom, jaký bych měl být. I tato nepřipoutanost je nyní předmětem vědeckého zájmu. Viz třeba kniha Oxfordská příručka hypoegoických fenoménů. Položme si však otázku, co je to vlastně já? Odborníci, kteří se zabývají touto otázkou, obvykle rozlišují dva druhy já, takzvané minimální já a takzvané narativní já. Minimální já je já jako subjekt. Je perspektivou osoby, která prožívá jednotlivé tělesné a mentální fenomény tady a teď. Je prostým vědomím toho, že přítomné vjemy, pocity, nálady, myšlenky prožívám já. Je přítomné ještě před konceptualizací prožívaného. Umožňuje nám dávat prožívanému subjektivní význam. Narativní já je já jako objekt našich úvah a představ. Je vymýšleným objektem, jemuž přisuzujeme veškerou prožívanou zkušenost a často i domnělou identitu trvající v čase. Obě tato já se v neduálním vědomí rozpouštějí. Obě však mají důležitou funkci v našem každodenním životě. Naše takzvaná narativní identita je vlastně jakýsi příběh, který vyprávíme sobě i druhým o nás samých. Tento příběh má několik dimenzí. První dimenze zachycuje architekturu našeho životního příběhu. Tuto dimenzi ovlivňuje naše schopnost vybavovat si jednotlivé konkrétní vzpomínky, jejich kontext a časovou souslednost. Druhá dimenze zachycuje motivační a afektivní témata našeho sebepojímání. Tuto dimenzi ovlivňuje náš všeobecný dojem, zda můžeme události v našem životě aktivně ovlivňovat a také zvládat naše emoce a chování. Dále náš celkově spíše optimistický nebo pesimistický pohled na náš život a konečně také naše celkově spíše dobrá anebo špatná zkušenost v prožívání blízkosti a porozumění s druhými lidmi. Třetí dimenze pak zachycuje snahu vypravěče našeho příběhu dát našim životním zkušenostem nějaký význam či smysl a spojit je s přítomným okamžikem, v němž se nacházíme teď. Týká se toho, kým jsme podle našeho vlastního chápání kdysi byli, kým jsme dnes a jakým směrem se chceme dále rozvíjet. Všechny tři tyto dimenze jsou důležité pro naše každodenní fungování ve světě a ve vztazích s druhými. Pojďme si však objasnit, co se může stát, když se naše schopnost vytvářet narativní já dočasně zhroutí. K tomu dochází například u psychóz schizofrenního okruhu. Během psychotické ataky člověk ztrácí dojem, že je aktivním aktérem a tvůrcem vlastních činů. Odcizuje se vlastním myšlenkám i pocitům a má dojem, že tyto patří někomu jinému. Ztrácí schopnost orientovat se v čase a představovat si možnou budoucnost. Jeho životní příběh se proto stává naprosto nesouvislým a roztříštěným. Chybí v něm konkrétní detaily, struktura i kontext. Člověk prožívá velmi bolestné pocity, ale zároveň ztrácí důvěru, že by své prožívání i svůj život mohl jakkoliv ovlivnit. Prožívá chaos. Má velké potíže smysluplně interpretovat životní události a vztahovat je jakkoliv k přítomnosti. A rovněž spojení a porozumění s druhými lidmi je narušené. Ocitá se v hluboké vnitřní izolaci. Rozpad narativní identity je tedy něco zcela jiného než nepřipoutanost k já. V čem je ale rozdíl mezi mystikem a schizofrenikem? Touto otázkou jsem se zabýval ve své diplomové práci Mystika a schizofrenie. Stručně řečeno, mystik se na rozdíl od schizofrenika umí pohybovat v každodenním světě, i když má zároveň zkušenost s absolutní realitou. Nezbavuje se ani svého minimálního já, ani své narativní identity. Umí své já smysluplně využívat. Jen má na svou existenci trochu jiný pohled než člověk, který neduální vědomí neprožil.
ví, že neexistuje žádné trvalé, neměné já a není připoután k žádné své konceptuální představě o sobě. Zároveň ale jasně rozlišuje mezi relativní skutečností každodenního života a skutečností absolutní. Jasně chápe, že v každodenním životě mají minimální i narrativní já svou důležitou funkci, i když z absolutního hlediska vlastně neexistují. K psychotickému rozpadu narrativní identity může dojít například, když zažijeme neduální vědomí náhle, bez přípravy a bez toho, že by nám někdo pomohl takový zážitek integrovat, porozumět mu. Neumíme pak rozlišit absolutní a relativní skutečnost a naše schopnost vytvářet a využívat narrativní já je narušená. To se může stát z různých důvodů. Třeba i vlivem toxinu z ropuchy kolorácké se naše vědomí během několika vteřin z konceptuálního myšlení přenese do neduální přítomnosti. To nicméně s nepřipraveným člověkem může i pěkně zamávat. Prožívá mnohdy paniku nebo ochromující hrůzu a může se ocitnout ve stavu takzvané psychospirituální krize. U predisponovaných jedinců se může takový zážitek stát i spouštěčem psychózy. Faktory, které ovlivňují integraci takové psychedelické zkušenosti, se ve své diplomové práci zabývala česká výzkumnice Iva Abramčuková-Semrádová. Tak když tak mrkněte na její práci. Zde se ale vraťme k vysvětlení, proč i Buddha potřebuje ego. Poté, co historický Buddha Gautama ve svých 35 letech dosáhl probuzení, žil ještě dalších 45 let. Učil, stal se manažerem velkého společenství mnichů a dovedně řešil mnohé každodenní situace, s nimiž se setkával. Existuje mnoho buddhových rozprav, které dokumentují, jak Buddha jednal s lidmi, s nimiž se setkával, a je více než jasné, že byl autentickým člověkem, jehož minimální i narrativní já fungovaly zcela zdravě a v pořádku. Buddha znal absolutní skutečnost, ale dovedl se velmi dobře pohybovat i v každodenní relativní realitě. Nezbavil se svého já, zbavil se jen pýchy, mylných přesvědčení o existenci nějakého trvalého, neměnného já, anebo přesvědčení o oddělenosti sebe sama od zbytku skutečnosti a od druhých. Nepotřeboval své já bránit prostřednictvím egoobranných mechanismů. Věděl, že já je koncept. Nicméně užitečný koncept. Buddha věděl, že pokud se přehnaně identifikujeme s vlastní představou o sobě samých, trpíme. Věděl ale také, že distancování se od vlastních prožitků, sebeodcizení nebo depersonalizace jsou jen jinou formou ulpívání na naší představě já. Formou plnou strachu, pocitů osamělosti a izolace, oddělenosti, méněcenosti. Jsou to dva extrémy a Buddha učil střední cestu. Pro své fungování ve světě potřeboval své minimální i narrativní já, i když jeho chápání identity bylo jiné, než běžně lidé mají. Do dnešních dnů se nám ostatně dochoval jeho fascinující životní příběh. Příběh hledání a nalezení, příběh se zápletkami, slepými uličkami, krizemi i šťastným koncem. No a to je, myslím, všechno, co jsem vám v tomhle videu chtěl sdělit. Další zajímavosti o našem já, meditaci i každodenním fungování najdete v dalších videích na tomto kanále. A mně zbývá jen se s vámi rozloučit a popřát vám, buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.